Co nejpříjemnější podvečer a užijte si to. Očekáváme narození spasitele Ježíše Krista. A určitě nechceme zapomenout na svým hrátky s kamaráde a rodinou. Nohy kouře zmrzla oblohy. Pro mě zmrzlo modré nebe, co na tom, že trochu zlebe. Hodí se tam veselé, malí, střelí anděle. Vločky, křišťálové pručky, nebe padají. Pospěšte se, ručičky, než vám roztají.
padá, padá bílé z nebe, když to chytíš. Je to zada na dlaní jen chvilišku, promění se v kapičku. Příprava cukrem. S mamkou máme plno práce, až tak chutná, až tak sladce. Mamka spěchá honem, honem, cukroví už voní domem. Zálej se jedličko, tam si věci mačelo, večer bude veselo. A zapomínejte, co je důležité. Souhlasím, pojďme jim to připomenout. Prosinec. Za prosincem končí rok do nového už jen to. Prosinci jsou Vánoce přesně jednou po roce. Šťastné a veselé. Letošní Vánoce nebudou jiné než byly loni. Vánočka na plechu v teplou sukyne, cukroví vanilkou voní. U dárku pod stromkem přejdou se známí a přátelé, letošní Vánoce budou zas šťastné a veselé. Vánoční stonek. Čas rozsvícených stromečků nás objal vůní prestěžice. Není sníh zimě na vlečku, jen mrazík občas škáví klíce. Oblékáme se do něhy, jsme všichni z jejich prominentů, hledíme zblízka na břehy novoročního kontinentu. Plní si úsměvů, platme si zavlídnost, která nás nebolí, ať mlčí černé klávesy, a divat nechodí o holy. Vánoční svátky. Vánoční svátky, krásné a tajemné, pohledy vlídné, milé a vzájemné. Teplo je u krbu, nebo jen u svíčky, dlouhý byl celý rok, teď je už maličký. Děti a stromeček, oči jak korálky, co pak nám Ježíšek přinesl za dárky. Když bych byl maličký, nejmenší na světě, ukouzím úsměvy a tváří dítěte. Thank you.
Takže děkujeme vám všem, že jste přišli. Dovolte mi, abych vám úplně na závěr popřál co nejlepší, nejkrásnější a nejpohodlnější čas adventu, ať to přežijete s co nejmenším stresu a ať ty svátky vánoční jsou co nejklidnější. Takže ještě jednou děkujeme, hezký večer. A přijďte ještě na svařák, ještě ho máme dost.